Dnes se budeme zabývat tématem, které je velmi důležité pro řízení motoru, pro řízení toho, jakým způsobem motor pracuje. A jednou ze součástí tady tohoto systému je snímání otáček hlavních částí motoru. Mezi tyto hlavní části patří klikový hřídel a vačkový hřídel. Klikový hřídel je většinou snímaný snímačem na principu indukčního. Vačkový hřídel naopak je snímaný pomocí halova snímače, který pracuje na principu halova jevu. Poznáme tento snímač podle toho, že má v konektoru 3 piny. Pokud se budeme bavit o snímači klikové hřídele, který je na principu indukčního jevu, tak ten má pouze 2 piny. Proč? Tento snímač pracuje na principu elektromagnetické indukce, která je závislá na tom, jakým způsobem se vytváří napětí v daném snímači. U indukčního snímače dochází ke vzniku napětí v závitech ve vynutí cívečky, která je umístěna uvnitř snímače. A tento snímač umístíme do vlastně na indukční nebo impulzní kolo, které je buď to ozubené nebo ve formě děrovaného plechu a dochází tam ke střídání materiálu a mezery mezi tímto materiálem. Tím dochází k narušení toho magnetického pole nebo pole této cívečky a v cívce se začne pomocí elektromagnetické indukce indukovat nějaké minimální napětí. To napětí není vysoké, ale jednotce motoru stačí k tomu, aby nám zaznamenala signál, který se pravidelně střídá a podle frekvence střídání tohoto signálu, který nám vychází z té cívky, tak jednotka dokáže podle zadaného programu spočítat, jak rychle se otáčí tento klikový hřídel. Takže to je princip indukčního snímače, polohy nebo otáček, většinou klikové hřídele. A protože vlastně v té cívečce vzniká to napětí přímo pomocí indukce, tak nám stačí pouze 2 piny v tom konektoru, protože pouze po 2 pinech nám odchází napěťový signál. Když si to představíme, tak vlastně cívka toho snímače je v podstatě kus drátu, který je navinutý na nějakém nosiči, no a víme, že každý drát má 2 konce, takže nám stačí ty 2 piny. Oproti tomu snímač na principu halova jevu, takže halův snímač, má piny 3, protože tento typ snímače pracuje na trošku jiné bázi a my musíme tento snímač v první fázi napájet, to znamená pustit do něj stále napětí a teprve potom se nám začne tento snímač projevovat nějakým kolísavým signálem, tím, že ho umístíme do střídavého magnetického pole, kde se bude střídat sever-jih, takže nějaký impulzní kroužek nebo impulzní kolo, které bude mít pravidelně v pravidelných intervalech rozmístěné jednotlivé magnetické póly. Takže pokud ten snímač nebudeme napájet, tak se nám signál neobjeví. Pokud chceme z tohoto halova snímače snímat nebo nějakým způsobem ho donutit k tomu, aby vytvářel signál, tak ho musíme napájet stabilním napětím. Teprve potom nám z tohoto snímače půjde ven signál, který jsme schopni zase snímat a nějakým způsobem měřit. My si dnes ukážeme právě, jakým způsobem budeme měřit tento typ snímače. Takže teď jsme si popovídali o tom, jaké dva základní typy snímačů otáčení rozeznáváme a teď si ukážeme, kde tyto snímače najdeme na motoru. My se budeme zabývat snímačem otáčení nebo také snímačem polohy vačkového hřídele. Tento snímač nalezneme na horní části motoru. Zpravidla je přímo umístěný na výku, na ventilovém výku, které je nad vačkovým hřídeli a snímá nám otáčky tohoto nebo těchto vačkových hřídelů. Záleží podle typu motoru a podle typu rozvodu, kolik vačkových hřídelů je na motoru umístěno a podle toho je tam také umístěný počet těchto snímačů. My tady máme motor 1.4 TSI, který má rozvod double OHC, to znamená DOHC, dvojitý rozvod se 2 vačkovými hřídely, tudíž máme 2 snímače polohy nebo otáček těchto hřídelů. Jeden z těchto snímačů máme umístěný na prvním vačkovém hřídeli a u tohoto snímače si ukážeme, jak budeme postupovat během měření a
vlastně testování signálu, jo, který snímáme z tohoto snímače. Jedná se, jak už jsme řekli, o snímač halova typu, to znamená halův snímač, a toto poznáme už na první pohled podle počtu kabelů, které nám do tohoto snímače vstupují. Takže konektor snímače má 3 kabely. Už jsme si říkali, proč. Máme tady jeden kabel, který je napájecí, jeden kabel, který je signálový, a samozřejmě třetí kabel nám tvoří kostru tohoto zapojení. Teď si ukážeme, jakým způsobem budeme měřit výstupní signál ze snímače otáčení vačkového hřídele pomocí paralelní diagnostiky, kterou v tomto případě zastupuje přístroj nazvaný osciloskop, a obrazovka, kterou vidíme, se nazývá oscilogram. Oscilogram je výsledný obraz, který nám tento signál ze snímače zobrazí, a my potom vyhodnocujeme průběh signálu, který se nám zobrazí na ose Y, kterou vidíme úplně vpravo, ta je napěťová ve voltech, tak máme napěťovou osu Y a dole potom vodorovná osa je osa X, a signál z tohoto snímače se nám zobrazí jako průběh napětí v daném čase, který je na té ose X nastavený. Samozřejmě tento signál si můžeme obměňovat, můžeme si zvyšovat nebo snižovat časový rozsah, nebo si můžeme zvyšovat a snižovat rozsah napěťový. Podle toho vidíme větší nebo menší část signálu a jsme schopni posoudit, jestli je tento signál v pořádku. K tomu nám také slouží referenční křivka, což je křivka, kterou si ukážeme teď. Máme tady referenční křivku na obrázku, která zobrazuje průběh signálu známý měřeného halova snímače. Je to tady ta modrá křivka. A zároveň máme zde pro porovnání i signál z klikového snímače, jo, ze snímače klikové hřídele, který je indukční. Takže ta červená část je indukční signál. Nás bude zajímat signál modrý, to znamená signál z halova snímače polohy vačkového hřídele, kterému se dneska věnujeme. Pro měření výstupního signálu používáme speciální konektory a speciální měřící hroty. Jsou to 2 hroty, které mají označení barevné. Červená se používá pro kladný pól, to znamená pro měření stálého napětí nebo signálu. Černá se standardně používá pro měření kostry. Máme zde dlouhé tenké hroty zašpičatělé, protože musíme tento senzor připojit pomocí těchto hrotů při zapnutém stavu, to znamená, musí být připojený do snímače, protože pokud bychom konektor od snímače odpojili, tak vlastně žádný signál nezměříme. Takže konektor musí být zapojený do snímače a my snímač měříme při zapojeném konektoru tím, že propíchneme konektor kolem vodičů až na kovovou část, kde jsou kontakty, abychom se dostali k signálu, a za tohoto stavu začneme měřit. První část se bude konat tak, že změříme napájecí napětí propíchnutím kabelu žluto-červeného a kabelu zeleno-hnědého těmito hroty a zapneme zapalování. Na oscilogramu se nám musí ukázat průběh napětí na 5 voltech. Proč na 5 voltech? Je to z toho důvodu, že řídící jednotka komunikuje se snímači ve vozidle při sníženém napětí, a to je právě těch 5 voltů. Ve vozidle je 12 voltů, ale řídící jednotka používá pro komunikaci 5 voltů. Těchto 5 voltů bude vidět na oscilogramu. V druhé fázi měření si připojíme signálový vodič a zobrazíme si signál průběhu nebo průběh signálu z halova snímače. K tomuto účelu ovšem nestačí mít pouze zapnuté zapalování, ale musíme motor nastartovat. A zase na oscilogramu uvidíme, zda tento signál je v pořádku, jestli má správný průběh. A tento průběh si porovnáme s křivkou, kterou máme jako vzorovou, neboli referenční, a uvidíme, jestli jsou tam rozdíly nebo ne. Pokud tam rozdíly nebudou, je signál ze snímače v pořádku. Pokud tam najdeme rozdíly, tak je dost pravděpodobné, že je signál z toho snímače poškozený vzhledem k vadnému snímači.
Oba měřící hroty teď umístíme do konektoru snímače, takže červený měřící hrot propíchneme kolem červeno-žlutého napájecího kabelu přes gumové izolace až dovnitř konektoru, až ucítíme v konektoru kovovou část s kontakty. Totéž uděláme s konektorem nebo s hrotem černým, který v tomto případě propíchneme kolem zeleno-hnědého konektoru, což je kostra, a zase podél přes gumové izolace, až ucítíme kovovou část v tom konektoru. Teď je potřeba zapnout zapalování vozidla, abychom se přesvědčili, jestli nám na oscilogramu vyskočí stále napětí na 5 V. Na oscilogramu, který máme před sebou, jsme viděli krásně a názorně, jak se nám pohla napěťová rovina z nuly na 5 V po zapnutí zapalování. Takže je vidět, že krásně průběh napájecího napětí je bez přerušení, nemá žádné výchylky ani výpadky, což je velmi důležité, protože někdy se vozidlo chová tak, že je vadný snímač, nebo máme pocit, že je vadný snímač, ale ono to není snímačem, ale je to tím, že máme výpadky napájecího napětí. Ty vznikají z důvodu poškození vodičů, poškození svazku. Hodně často může dojít k tomu, že svazek poškodí třeba kuna nebo nějaký jiný škůdce. A potom samozřejmě diagnostika vyhodnotí chybu snímače, ale výměna snímače nepomůže. Takže tady jsme si krásně ověřili, že napětí je bez chybičky a tím pádem můžeme přikročit k testu samotného signálu, který tento snímač vlastně vytváří. Teď přikročíme k druhé části, a to je měření výstupního signálu. To praktikujeme tak, že vysuneme měřící hrot s červeným konektorem, s červenou barvou, zasuneme ho do konektoru s výstupním signálem, který je uprostřed mezi těmito kabely, propojíme ho zase až na kontaktní část uvnitř konektoru, abychom získali kontakt s výstupním signálem. A v této fázi měření musíme nastartovat motor. Nyní nastartujeme motor a na oscilogramu pozorujeme, zda se nám projeví signál ze snímače v přesně daném tvaru a rozmezí napětí 0 až 5 V. Vidíme, že signál se nám objevil a vypadá, že je všechno v pořádku, ale vidíme poměrně krátký úsek na časové ose, a proto si teď pro větší přehlednost změníme rozsah časové osy X ze 100 milisekund na větší úsek, takže můžeme si nastavit například 200 milisekund a vidíme, že máme větší počet signálových křivek. Můžeme dát i 500 milisekund a máme ještě hustší signál viditelný na oscilogramu. No a samozřejmě podobně můžeme pracovat i s osou Y, kdy máme signál od 0 do 5 V, ale my vidíme 16 V. Takže si změníme rozsah z 20 V na ose Y na rozsah 10 V a tím pádem vidíme signál krásně přehledný a pěkně vykreslený. Já zavřu nastavení a pro lepší přehled signál zastavím a zmrazím na obrazovce, abychom si ho mohli v klidu vyhodnotit. Teď se podíváme na průběh signálu a vyhodnotíme tento signál, jestli nám odpovídá referenční křivce a průběhu, který má vykazovat, pokud je v pořádku. Na obrazovce máme zmrazený signál, který jsme naměřili na vozidle a zároveň si můžeme zobrazit v online manuálu, který je k dispozici v tomto diagnostickém zařízení, ukázku a referenční křivku, jak má signál vypadat. Takže vidíme při porovnání, že máme křivku, nás se týká modrá část, a tato modrá křivka přesně odpovídá tomu, co máme nasnímané ze signálu na našem vozidle.
Zároveň porovnáváme, jestli signál dosahuje ve všech částech 5-voltové úrovně a samozřejmě porovnáváme i pravidelnost jednotlivých výkyvů, jednotlivých částí signálu. A zase můžeme si to porovnat se vzorovým referenčním signálem a vidíme, že ta hodnota a průběhy vypadají naprosto stejně. Takže když vyhodnotíme, zda tento snímač je v pořádku, tak na základě našeho měření a na základě vyhodnocení oscilogramu, který vidíme na obrazovce monitoru, můžeme říct, že průběh signálu je naprosto bez chyby a daný snímač je v pořádku. Pokud vozidlo vykazuje závady, nebude to tímto snímačem, ale bude to někde ve vedení nebo v nějaký jiný typ závady, na který se musíme dál zaměřit. Takže teď si popovídáme, co jsme vlastně dneska měřili. Zabývali jsme se měřením signálu z snímače otáčení vačkového hřídele. Měřili jsme tento snímač ve dvou fázích. První fáze bylo napěťový průběh, který musí být na 5 voltech. Další fáze byla měření výstupního signálu, který jsme si zobrazili na oscilogramu. A porovnáním s referenční křivkou jsme si udělali takový obrázek o tom, jestli je tento snímač v pořádku nebo není. My jsme zjistili v našem konkrétním případě, že snímač nevykazuje žádné závady a je v pořádku. Celá práce, které jsme se dneska věnovali, tak se nazývá paralelní diagnostika a jejím hlavním zařízením nebo hlavním přístrojem, který se používá pro paralelní diagnostiku, je právě osciloskop, který nám celkové měření zobrazí na monitoru jako oscilogram toho daného měření. Kromě paralelní diagnostiky používáme souběžně i diagnostiku sériovou, která se provádí pomocí diagnostického modulu, který připojujeme do zásuvky pod palubní deskou vozidla a ta nám potom zobrazuje další závady, které se v paměti řídící jednotky vyskytují. Samozřejmě, že palubní diagnostika, neboli sériová diagnostika, nám pouze řekne, že signál z daného snímače je nevěrohodný nebo daný snímač nevykazuje žádný signál a my potom musíme právě přikročit k této paralelní diagnostice, abychom zjistili, jestli je skutečně chyba v tom snímači nebo v kabelech, nebo v napájecím napětí, nebo někde jinde. Proto je paralelní diagnostika a obzvlášť tento osciloskop nedílnou součástí celkové diagnostiky vozidla. Takže pokud bychom chtěli zařizovat nový servis a chtěli bychom mít odpovídající výbavu, nestačí mít pouze notebook, nestačí mít pouze základní měřící přístroje, ale je potřeba mít celou řadu přístrojů, které vzájemně spolupracují a jejich výsledky měření na sebe vzájemně navazují. Teprve potom jsme schopni opravdu relevantně a bezproblémově vyhodnotit skutečnou závadu a skutečný problém, který vozidlo vykazuje. Do té doby, pokud budeme měřit pouze jednoduchými přístroji, jako je multimetr nebo různé jednodušší měřáky, tak jsme schopni závadu pouze odhadovat nebo pouze přibližně zjistit. A pouze tímto měřením jsme schopni zjistit problém u konkrétního snímače nebo u konkrétního zařízení a přístroje na vozidle.